14 letech je nejstarším účastníkem letošního ročníku. Je považován za jednoho z největších smolařů historie dostihu. Před třemi roky proběhl cílem Velké Pardubické jako první, ale v zápětí byl diskvalifikován pro nedodržení kurzu s tím žokejem Stromským. Loni zase sahal po vítězství v souboji s Tumenem, ale nakonec prohrál o pouhý nos. Poslední překážka! Marek Stromský versus Josef Váňa! To bude souboj! Tumen jde znovu na první místo! To snad není možné, Tumen s Váňou je první! Sixtín je daleko a Mangry také, ale ještě není rozhodnuto, že by fungovala magie zázračných čísel! Josef Váňa! Je to tak? A nebo ne? Pozor! A Mangry jde dopředu! Tumen! Tumen je první! Pro Stromského je to jubilejní 10. Velká Pardubická. Jeho jméno je v posledních 5 letech spojováno především s Běloušem Amán Grisem, se kterým byl dvakrát krůček od vítězství. Nejstaršího účastníka letošního ročníku Velké Pardubické Amán Grise připravuje trenér Radek Holčák. Radku, Amán Gry už dvakrát sahal po vítězství. Neměl to potřebné štěstí, že by dnes do třetice, jak se říká, čelil. Strašně bych mu to přál a bylo by to super, přece už má svůj nějaký věk a má naplánovaný důchodek pěkně, tak bylo by to velice pěkné rozloučení. V průběhu sezóny výsledky nebyly až takové, jak se očekávalo. Vy jste říkal, že ztratil chuť bojovat, změna nějaká nastala směrem velké? Jak už jsem několikrát avizoval, ty pracovní výsledky v práci byly, se dá říct, lepší oproti minulému roku, ale neměl to srdíčko, neměl tu bojovnost. Trošku jsme mu změnili přípravu, udělali jsme víc takových změn. Pozoroval jsem zlepšení určitě, pozoroval jsem chuť do závodění a do toho boje a věřím, že dneska to bude opět starý Amán Gry. Radku, máme správnou informaci, že bez ohledu na výsledek se dnes Amán Gry loučí se sportovní kariérou. Abych byl upřímný, úplně takhle jsme to s majitelem neprobírali. Poslední verdikt je samozřejmě na něm, ale já si myslím, že to takhle bude. Děkuji, přejeme, ať to loučení dopadne co nejlépe. Děkuji. Tolik z pedoku, co náš expert